tak jmenuji se Honza Vrháněl, je mi 21 let, pocházím z Mladé Boleslavy, jsem rodák, kde jsem byl až do nějakých 19-20 let, odkud jsem pak přestoupil do Vlašimi a odkud jsem potom se dostal jsem do Bohemky právě. Byla to taková rychlá akce, kdy se mě náš trenér ve Vlašimi zeptal, jestli bych měl zájem jakoby absolvovat takovouhle nějakou stáž. A říkal jsem, že jako určitě proč ne, že je to obrovská zkušenost. Bylo to tam, myslím si, že o level vejš než tady v České republice, ať už v zázemí nebo v přístupu těch hráčů. A říkám, byla to pro mě obrovská zkušenost. Tak hráč odmala, mám rád hodně Maria Goetzeho a tím pádem i Borussia Dortmund. Mám přítelkyně, jsme spolu rok a půl a bydlíme spolu už rok a půl v Praze. Tak dokázat určitě bych se rád dostal do základní sestavy, odehrál tady utkání, jakoby nějaký kvalitní, aby mě to posunulo někam dál. A byl bych rád, kdybychom si zahráli i poháry.